Čau lidi, tady Joy02 a vítám u dalšího videa. A tady to je takový, že se bude dneska natáčet otázky a úkoly, takže já jsem napsal na Facebook, začínají si youtubeři, abyste tam psali otázky, tak vás klidně můžete mi napsat otázky, klidně po tady to video, co teďka točím. A se budu procházet po bytě. A dneska jsem ještě natočil Clash of Royale a budu ještě natáčet Clash of Clans. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. A počkejte, já ještě na světlo. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, nebo koment, nebo sdílejte, nebo odběr, je to jedno. A já se s vámi loučím a čus.